Ahoj, na Ask jste dali otázku, že jestli sníme lžici z kořice. No, tak Tady je z kořice a tady je na té lžici, jo, tak 3, 2, 1. To je jako vychce. Jako úplně tady. Půjdi. Mám na kolegy. Jaký hrubý. Jo. Jaký hrubý, fuj. To pálí, nevím co. Jak mám jak vlček, jak mám jaký hrubý. Jo, koukej. Jo, tak. Ahoj. Neskoušejte to. Jo, ale je to fajn. Ahoj.